dlaň opět. Jednou tam a potom zase zpět. Bez bacilů ruce budeš mít. A pak takhle. Prsty obou rukou spojíš proti sobě. Drhneš je a drhneš, tak ty čistíš je obě. Bez bacilů ruce budeš mít. A pak prsty jedné ruky, poté sevřeš pěst. Myslíš od dlaň druhé ruky. Počkej, Ruhličko, a já? No, přece o 106. Bez bacilů ruce budeš mít. A na závěr? Palec chytnu rukou, rovním sem a tam. Ať ho neukroutí, velký pozor dám. Bez bacilů ruce budeš mít. No ten zakoukám, že vy to tady znáte, no to je nádhera, tak jsi to viděl? No jasně. Hele, a ukážeš nám to teď ty? Truhličko, to asi nepůjde, já musím řekl. Ale... Počkej, víš co? No. Ale vy byste mi mohli ukázat, jak se to správně dělá a já jako důkaz, že jsem se to naučil, tak vám to zaspívám, no ne?